Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a my pokračujeme v našem dobrodružství Hearthstone v Curse of Naxxramas. Čeká nás poslední boss v Play Quarter. A je to... Just being nearby, Lotheb, causes your flesh to rot. Jojo. So I recommend a melee class. Je to Lotheb. Lotheb, Lotheb, jo, Hero Power dělá 3 damage mému hrdinovi. Takže to bude bolet. Au. Jo, pojďme na něj. Snad ho Jaina zvládne. Zatím zvládla všechny. I když minule... Sakra, kdo byl minule? Ty už si to nepamatuju. Minule měla trošku potíže. Párkrát se zasekla. Ale já myslím, že to bude dobrý. Že ono záleží na začátek. Na začátku, jaký máme rozjezd. Zase jdeme první, asi už to jiný nebude. Frostbolt si necháme, kdyby náhodou chtěl hrát nějakýho Death Chargera nebo něco takového. Shatterstone Klerika, dobrý. Jak je potřeba, že nemá on 45 života nebo tak nějak? Cože? Uka. 75. To je dobrý. Tak jo. No, já jsem chtěl vyložit Acidic Swampus, ale on by mi ho zabil, to by nebyl dobrý trade. To by nebyl dobrý trade. A dáme tam teda tohle. To nám udělá 2 damage, ale to nějak přežijeme. A, on má vlastní Acidic Swampus. To je pěkný. No, druhý Shatterstone Cleric. To je sice hezký, ale právě bychom potřebovali něco. Co bychom mohli buffnout s ním. Zádem si vlastní Acidic Swampus, nebo Frostbolta? Frostbolta? Ne, Frostbolta si necháme. Bude něco silnějšího. Tak vlastně Acidic Swampus. Budeme mít štěstí. To je ten Shade of Naxxramas, to už jsme si říkali, co umí. A on šel přímo do mě. To není od něj hezký. Shatterstone Cleric, kdyby ho dal jemu, tak to je jedno, protože má 3 damage a by měl 3 života, takže by to bylo vyplejtvaný akorát. A nic jiného vyloženě ale hrát nemůžeme. Měníme a trošku ho polechtáme. Opravdu jenom trošku ho polechtáme. A myslím, že na Flash Eating ten Shade to dostává, ten to dostává každý kolo. No teď je otázka, co je horší. Ne, tohle je horší, to dostává +1/+1 každý kolo. To když něco zemře, no. To bude teďka 3-3. Uděláme takhle. Takhle. 3-3, 3-2 teda. Když jsme ho zranili. Faceless Manipulator. Zase dobrý, že si to vyplýtvá takhle na začátek. Fireblastem nic neudělám. We must cleanse the sun well. Takže takhle. Fen Creeper. Adept na ovci. I když... Co je tohle? Death Rattle. All enemy minions +8. Takže když zemře, tak mi to dá všem mým minion +8. Ha! Zajímavé. Skutku. Když ho teďka zabijeme,
Fireblastem. Ale prvé ještě dáme tohle. Kdybych použil ovci na tohle. Můžeme mít ještě něco většího. Na Fencreepera ovci. Nevím. Tak kdybych na ně použil ovci, tak má jedno. A nebo použijeme Flame Strike. Ale už nic jiného zahrát nemůžeme. A budeme mít... Když použiju Flame Strike, tak se zbavím těchto dvou. Tohodle. Budu mít 11. A tohle zůstane se dvouma. 4 damage. Že budu se stejně zabít, takže přijdu o jednoho. A když to udělám tak, jak jsem myslel, že to zabiju tímhle, že prvé táhnu tohle, tímhle zabiju tohle, tak tímhle zabiju tohle a to všechno zemře. Takže to je lepší zahrát Flamestrike. A asi takhle, no. Aha, zajímavé. Deathbloom, 5 damage, 2 minion a vykouzlí spor. Se potřebuji zbavit toho i toho. Toho se zbavím, toho zbyde mi 6. A to můžu zahrát tohle, ale tohle už se nezbavím. Tak příště. Máme Frostbolt. Dobrý. Takže zahráme Archmage, zabijeme tohle a Archmage bude mít 12-7. To je hezká potvora. Tak jo. A nebo to necháme bejt na příští kolo. A teďka zabijeme Ghoula Frostboltem. Uvidíme. A helme se. Co to je? Spectral Knight. Dancing Swords. To je karet. To je karetka. Spectral Knight. Nemůže být zaměřen kouzly anebo Hero Powers. Kouzly? Cože? Nemůže být zaměřen. Takže toho nezovců. Kolik má damage? 8. Mi zbyde 5. Když zahraju Shattersun Klerika, zbyde mi 6. A tohle už nezahraju. Když zahraju Boulderfist Ogra. Co dělají? Oponent táhne karty. Aha, zajímavé. Draw 1. Tak člověk vůbec netuší, co ten protivník má, tak je tak nějak těžký udělat nějaký dobrý rozhodnutí. když zahraju v Sogra, tak to jo. Tohle by bylo docela masakr zahrát. A proč ne? Ale zahrajem Ogra. Tak jo. A asi musím zabít toho Spectral Knighta. 8 damage si nemůžu dovolit vzít. On mě zabije. Těma... Cože? Tak pozor. Znič všechny miniony a vyvolej 22 stromy, které nahradí. Wow, ok. Tak jo.
Tohle zabijeme tímhle, tohle vyvoláme, tohle na tohle. Kolik mi zbyde? 7. Vyvoláme toho. A pingneme ho. Jo, proč ne? Takže. Boom, boom. Boom, boom. Boom, boom. Boom, boom. Boom. Toho pingne dvakrát vlastně. Death Charger. Bude bolet. 7. Jde do mě přímo? Jo, jde do mě. On se cítí asi... jakože na to už má. Boulder Fist Ogre a tohle to ne. Takže... Tohle... To je za 2, zbyde mi 8. Tohle... A pak tohle na tohle? Tohle na tohle, tohle na tohle a tohle na tohle. Tak jo. Tak. Tak. Co dělá? Jo, jemu. Blíží, dobře. Tak. Bum. Bum. Akorát mám takový pocit, že docela zásadní jsou ty spory. No. Já příští kolo jsem mrtvej, no. No, příští kolo jsem mrtvej. Jak je styl, tak no, mám smůlu. Ach jo, tak to je po mně, no. Tak aspoň vyložíme nějaký karty, abych měl víc zkušeností. Pingneme ještě tohle. Ale jako docela jsem ho sundal dobře na to, že jsem neměl ty spory, no. Ach jo. Zajímavé. Zajímavé. Budu si muset počkat na nějaký spory. Pak je zabít všechny najednou a mít přitom dost potvor na hrací ploše. No, jenže hlavně si zase dávat pacha na to Poisoning Seeds, protože tím mi zabije všechny miniony, že jo. A má to dvakrát určitě. Takže to je fakt skvělý, no. To je jaký strašně situační tohle všechno. Krásný dva Flame Strikey, no to je bláho. Co víc si přát do prvního kola. No, anebo miniony za 4 manu. 2, něco za 2. 3. Job done. Ach jo. Death Charger, ne. O co? Ne, Unstable Ghoul. Dobrý. No, dobrý. Není moc dobrý. Ale nebudu ani používat Frostbolt. Asi ho jenom takhle podsuchám. Myslím, že to je zbytečný. Dobrý. To je zbytečný. já furt nemám co hrát. Skvělý, to mi chodí bomba karty teda, ale opravdu. Máme to takhle. Na tohle jsem zapomněl. Jo, tak tohle vypadá docela bledě, ale. Ale jakože je hodně bledě. A docela jakože hodně rychle bledě. co když to uděláme takhle? Tak to je aspoň 10-2, takže aspoň zabije všechno, co není zaútočí. Au. Wow.
Taky bláho. A... Když zahrajeme Frostbolt na tohle, tak to zemře. Tohle bude mít jenom jedna. To můžeme zabít tímhle. A tohle bude mít furt jedna, takže to může jít do ní. Jenže on půjde furt do nás, protože tam bude určitě mít naprogramováno, jakože má 75 života, i když bude mít teda 65, takže mu je to jedno, že mám takovou silnou potvoru, takže furt půjde do mě. Takže mi udělá 4 damage, to je 13, tohle 3, takže 10, to bude špatný. Tohle to vypadá stejně pro hraně už docela. No vlastně ono to dostane ještě 1-1, takže to bude 5. Uvidíme, třeba na mě zautočí. Death Charger, skvěle. Až odehraju Frostbolt, tak dá Death Charger. Ještě něco? A ještě Leprnoma. Samozřejmě. Flame Strike. Teď jede ten Flame Strike, když jsem vyhodil. Proč, že? Proč bych ho měl jako potřebovat? Jsem mrtvej příští kolo. A je jedno, co zahraju. Jsem mrtvej, paráda. Nejsem. Jo, tohle. Když zabiju... Bude mít 6. A mě zbudou 4, protože mi udělá 2 damage. Bude mít 10. Takhle má 7 damage, můžu mít 5. Na tohle jsem zapomněl, takže 2. Bomba. Bomba! Jsem mrtev. Opět. To je zajímavé tohle. Bude ještě zajímavé. Boom. Zabijeme se. Tak. Lothep je docela blbej. Pravda. Tenhle začátek byl dost naprd. Nebylo co hrát. A on měl samozřejmě všechno, že? On měl samozřejmě Ghouly a Death Charger a všechno. Opět máme úplný prd. Skvělý. To jsem z toho úplně na větvi. To už je o něco lepší. Aspoň toho krokoliska. Jenže ten mi teďka moc nepomůže. Sick hula, jasně. Krokolisko zahrává. Nemá co hrát, dobrý. To půjde do mě. Ne, to půjde do něj. Aha, zajímavé. Tak já jsem chtěl hrát Shattercon Klerika, zabít ho tím, ale takhle zahraju asi jenom Fireblast a tím půjdu do něj. Tak.
zkoušej, takže brzo přijde buď to další ghoul, anebo Death Charger, anebo co to tam bylo, tam ten Spectral Knight, ten bude na čtvrtém kole, myslím, že nebo na kdy. Je tyho? Asi je tyho. Asi je tyho. To je na prd, no. Sakra. Já musím ho zabít. Jinak bude moc velký příští kolo. A já zase musím mít něco na ploše. Potřebuji něco na ploše, aspoň něco málo. No, tak vzhledem k tomu, že na ty Spectral Knighty ovce nepotřebuju, tak je asi budu muset použít na tohle. Jo. Tak to použijeme. A zabijem to asi rovnou. Tohle ještě asi zabijet nebudeme. Já myslím, že si počkám, až budu mít víc věcí na tom. Myslím, že si počkám ještě. Dancing Swords. Death Charger. Teď by se mi hodil Frostbolt. I feel icky. Tak jsem přišel o jedinýho. Toho. Grubashi River Krokolisk. Asi jo. Grubashi River Krokolisk. Death Blue. A aspoň máme druhou sporu. Další spory. Dál zajímavý. Mě zabil, to není asi. Dobře. Já potřebuji malý potvory teďka. A nebo tohle. Sakra, já pak nemám, tyjo. Já nemám. Teď otázka. Tohle zabiju tímhle. A teď zabít tohle, anebo zabít tímhle tohle a aspoň mu udělat nějakou damage. Asi mu uděláme nějakou damage. Už mě to nebaví furt to schytávat. Takže to uděláme takhle. Třeba bude nucený mě za... Death Bloom. No tak aspoň to udělá. Aspoň to udělá další tu. Když začínáme mít málo života nějak. Bude to chtít. No tak aspoň ho máme do příště. Ale já nemám co pořádně zahrát. Grubashi. Zabije. Nezabije! Ono nezabil! Fireblast zabije tohodle. A Stormwind Championa. Počkej. Bacha. Když zabiju všechny najednou, tak to dá všechno jemu. 8. 4x 8 je 32. 32 je 37. 32 a 5 je 37. A když ho ještě to, tak dostane ještě 3. To je 40. Udělá 40 damage. Teď otázka, risknout to? Zbude mu 15. ještě ne.
ještě ne. Já mi to takhle. Teď hlavně, aby přežil aspoň... Aspoň jeden z nich, aby přežil. Co to? Ty bláho. Jo, jak to, že nemám 19. level? Keltu zace, zlobí, pozor. Sludge Belcher. Taunt. Death Rattle. Summon 1-2 Slime Viton. Dobrý. Dobrý. To vyšlo. Chtělo to nechat v hodně sporů na hrací ploše. Luthep. Battlecry. Enemy spells cost 5 more next turn. Nepřátelská kouzlo stojí víc. Opět víc. Příští kolo. Zajímavé. Proti mágovi, prístovi. A další class challenges. Tak snad se k ním někdy dostaneme. Dobrý. Tak jo, tak to bylo play quarter. Military quarter. Bude další. Otázka je kdy, protože mám 0 zlaťáků. 0 zlaťáků. A když mě to expení, nebo respektive to farmení zlaťáků bude hodně frustrovat, tak zaplatím 6 euro a bude to. No, každopádně já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii z Play Quarter a my se uvidíme snad brzy v Military Quarter. Tak ještě jednou díky a čau.